Dead Connection je hra na hrací automaty, kterou právě spouštím. Ne, já ji nespouštím. Já spouštím něco jiného. Moment. A nikdy snad nedokážu spustit hru na poprvé správně. To tady nevidím. Tady. Tak. Za chvíli to bude. Budeme přejíždět kočky. A já tam mám pořád zapnutou tu myš a pořád musím pauzovat hru a přesouvat okno. Tak. No a ještě budu ladit obraz. Tak ještě jinak. Abych to tady neladil tisíckrát, jako vždy. Takže teďka vypínám podporu pro myš. A bude klid. Už to nemusím pauzovat. Už mám myš. Tak a teďka si ještě naladím obraz. Protože samozřejmě to je nějaký jiný. Tak, teď je to správně, tak to bylo jednoduchý. A hele, ono je to něco úplně jinýho. Žádný přejíždění koček nebude. Aha, tak já mám pocit, že tohle je gangsterská hra. Velice populární na automatech. Jak se to... Jo, ta hra s tím přejížděním koček se jmenuje City Connection. Aha. No tak tohle to umím ještě míň. Uvidíme. Zapnu si tam nějaký zvuk. Dáme si tam kredit. Furt nic neslyším, takže to bude chtít pořádnou hlasitost. A teď už je tam něco slyšet. Jak to vypadá? To už je zase moc, možná. Bude mohlo stačit. Takže, co je? Už mě to odstartovalo? Asi jo. Ne, tak to je ještě úplně něco jiného. Tohle jsem taky nemyslel, já jsem myslel to s tím zaměřovačem. Ne, tady jsou nějaké věci. Body. Hele, pistole. Automatická. Level up. No, automatická pistole, ale... Zase. Ale musím střílet ručně, já. Co ty tady koukáš? Tak. A tady můžu ničit věci. Nějaký účetní, co tady běháš? Flaška, si seberu. Life. Židli rozmlátím. Zase tady někdo běhá, teďka ho zastavím. Co bych prostřel ten... Nech mě, ježiši. Brokovnice, tak to jo. Ty mě tady budeš takhle štvat, až ti to tady rozsekám, no to nejde rozsekat. Já bych chtěl ale to rozbít ten... Tady to? To nejde. Co ty tady, sakra? Dobře, nechám tě bejt. No, už mě skoro zabili kvůli tobě. Co druhý tlačítko? Druhý tlačítko skáče, aha. Já skočím pryč. Jsou nějaký bosové už tohleto. Jau, nechte mě, skáču pryč. Co bych šel nahoru? Se tady porozhlídnu trošku. Trošku to tady rozmlátím, třeba něco dostanu. Žárovku zničím. Jsem schodil tu. Co bych vlez do dveří, se taky nepůjde. Schodil sochu dolů. Ještě tohle můžu rozbít. Tak. Skočím dolů, sroluju to. To není dobrý, já si umřu. Jsem mrtvý, ale tím mám tři životy. Tamhle dole. Jak to? Co to znamená? Teď mám tamhle vlevo dole tři životy. To je pěkná hra. Jde tam všechno rozmlátit. Schodit sochu ze schodů.
To jsem teda ještě nečekal a neviděl. Jsem na čtvrtým. Kolik jsem nahrál? 3990. To je vývor. Takže jsem se nikam nedostal. Ale takhle to nezůstane, protože teď Philip James Eddie Gary. Jaký je v něch rozdíl? Došel mi čas. Stage 1 Hotel Diamond Queen. 30 enemies. Musím sejmout. Všichni jsou enemies, jo. Dobře. To vypadá jako, že jsou nějaký návštěvníci, a ne? Enemies. Hoří stůl. Hoří všechno. Ten měl sekeru, ten už vypadal jako nepřítel. Prachy. Pistole. Ono to asi samozaměřuje, ta automatika. Ten byl schovaný pod tím, to neplatí tohleto. Ale tady něco, já to mám, to seberu. Ještě mu tady rozbiju tohle. Tak a ještě ten obraz tamhle zničím, ten se mi tady nelíbí. No tady mi zmizely věci. Tak, obraz je zničený. Hele, jo, tam byl trezor. 5000 pěkně. Co ty tam s tou sekerou zkoušíš, prosím tě? Zalez a nech to. Ty budeš tak dlouho otravovat nahoře. Tamhle někdo běží. Nějaký nahatý lidi. Ježíš, tady je věcí. Brokovnice, jo, ta byla dobrá. Tady trošku zametu. Musím taky trošku skákat, že jo? Tak, zkusím to tam zamet. Teď se podívám nahoru. Ale tady přece nemůžu nechat. Já jsem vymlátil ty dveře úplně. No, mňami. Jdu dolů. Vy nevíte, s kým máte tu čest. Takovou výbušnou brokovnici, co to je, tohleto. No, už jsem ho sejmul, ne? Nestřílím náhodou do toho sloupu. Zatím se mi nic neděje, tak tady můžu chvíli střílet. A já myslím, že střílím do sloupu. Takhle trošku popojdu. Teď už střílím do něj, ale asi ho to nebere. Protože dole už mám jednoho človíčka, to asi kolik jich mám zabít. Tak ho musím vylákat ven, on je tam nějaký zaseklej. No, štuhej. Dobrý, paráda, dostanu plnou životnost. No jo, to je ten účetní, tam zůstal, on nešel zabít. Stage 2, 40 nepřátel. Takže to je nějaký vrakoviště. To tady vyčistím, takže to dole, vlevo dole není počet mojich životů, ale je to počet nepřátel, kolik jich mám zabít, ještě. Bageta, to chci. Jde to sem, tak. Já nechci líst nahoru, nelezte tam furt. No tak jo. Ne, já tam nechci. Dolu. Tady mě budou krásně zajíždět auta, to chci. Rozmlátím všechny ty pneumatiky. No, se to zpomaluje. Jak to, že vy tam nahoře ještě jste? Už máte být dávno mrtví. Já budu za chvíli mrtvej. Schovat. Bageta nebo párek v rohlíku. Ňam. No, moc mi to nedodalo teda. Pětistovku jsem si sebral. Kočka vyběhla z motoru nebo co to bylo. Ne. Oni tam běhají jak šílený. To je šílenost tohleto. Kolik jsem nahrál. Oh, 22 tisíc, no to už je lepší. Asi jenom toho prvního, nevím teda v čem je rozdíl. Myslím si, že v ničem. Tak pojďte. Já vás tady trošku vyděsím, zapálím tady pár stolů. Tohle si vemu, to si taky vemu peníze, se vždycky hoděj. Tady zatím je přece 5 litrů. Stojí, na koho tady míříš ty? Nějaký doklad. Ty to sem 500. Tohle sekerník, ten mě nevadí. Životnost. Zapálíme něco. Co sem chodíš?
nabito. Něco tady nechali, automatika, 1000, paráda. Máme jsou prachy. Škoda, že to nikoho nepřeválcovalo. Hlavně, že to nepřeválcovalo mě. Rokovnice, tak se mi to líbí. Že bych to šel zase za míst nahoru. No, jsem si musel brát, jo. Tak, sroluju to dolů. Trošku to tady zametu. Jak to? Vždyť nemůžete... Je, mě došla. Au. Nakrmím ho. Už je nakrmený. Ještě tohle bych mohl zničit, no. Třeba bych mohl dostat nějaký bonus, když zničím úplně všechno. A tohle vypadalo horší, sakra. 40 nepřátel. Já začínám tady takhle blbě nahoře, tak možná tam mám zůstat. Že on tam šplhá místo aby střílel. Mě přejelo auto asi. Jsou věci, to si pozbírám. Rozbiju auto, to mi k ničemu nebude. Radši skočím. No, to skákání je tady důležitý, sakra. Tam nějak zaseklejte nahoře, takže dobrý. No, už se asi odsek. Taká armada lidí, radši jdu pryč, ale ty vypadají, že mají krátký zbraně. No, tenhle měl delší. Většinou vzít shotgun, tak. To tady trošku pozametu. No, zase jako dobrá, ale střílí pomalu hrozně. Co ty tady stojíš? Tak, schytal jste hezky, je to všechno. Tady mám ještě něco. Sakra, ono to není všechno. Ne, doufám, že jsem neumřel. Ještě žiju, dobrý. Já jsem nějaký polobos. Víc jsem skákal. Ne, ono mě zabilo to auto, ne. Já jsem si myslel, že mě nezabije. Že mě bude krejt, ale asi ten výbuch mě sejmul. Mám takový tušení. Jsem se překonal. Zajímavý. Tak já schválně zkusím teďka zničit úplně všechno v tom prvním levelu. Ale myslím si, že žádný speciální bonus mi to nedá. No, tohle jsou hodní lidi, jdou zabít jenom některý. Kytka, všechno zničím. Nějaký kytka. Ono to asi nejde všechno zničit, tady je úplně všechno. Všechno jde poškodit minimálně. Oni mě sekli sekerou. Jsem se jich smál. To dopadlo. Jsem tady zničím ještě tohle. Protože nejde jenom o to, že to jde zničit, ale tady jde o to, že to jde poškodit třeba ty sloupy. A tohle musím na to mít brokovnici, abych zničil tady ty sedačky. No, tady dokonce. Ten... No, tady ty dveře taky nezničím. No, už to spadlo. Co vy? Mám brokádu, tady je. Tak, teď to můžu zničit. Sebrat si to, já mám plnou životnost, jo. Něco dostanu. Tak, teď jsem zničil skoro asi tak všechno. Akorát, že tady ty sloupy, který tam zeď není roztřískaná. Ještě světlo. Židli zničili za mě.
klepu. Jak tam cvičej? A kdo cvičili? Tady jsem ještě poškodil zeď. On takto asi nemá vliv, když to všechno zničím. Dostanu tu plnou životnost, že jo? Nedostanu, aha. Tak to není dobrý úplně. Všechno rozsekat. A po mě střílel a pak začal zdrhat. Mě přijel sud, Ježíši Maria. Kde jsem? Jak to, že jsem se tam rozplác? Jau? Po mě budete střílet. Ani nenatahuj tu sekeru. No, nestíhám koukat, kde jsem a kde nejsem a kde mám bejt. Jakou životnost by to chtělo trošku. Mě trefili ve výskoku, jo, nebo co? Tady jsou věci, ale tady není žádná životnost. Au. Já žiju, já ještě žiju. Už ne, tamhle byl párek. Tak tady budu mít asi problém se z tohohle dostat teda. To nevím. Vypadá to těžce. Asi se za chvíli začnu připojovat. Ještě to zkusím jednou. Musí Garyho třeba. Tak uvidíme, nebude mít jinou zbraň. Půjdu po těch parchantech, nepůjdu tady po těch věcech. No dobře, tak si je vemu, když už tady jsou. Můžu si tam skočit. Já si chci skopnout ještě tuhle... tu. Můžu tady skočit dolů? Oni skočili dolů, a já taky. Hele, tam něco je. U toho... účetního. Já jsem to zebral. Nevím, co to bylo, protože to zastínil ten pád toho. Já když jsem blízko, tak je mlátím pažbou. Tak jsi tu, hej, zkoušel tady něco. Ale tohle jsem ještě chtěl zničit. To mě chcípli nějak rychle, ani nevím. Ale plnou životnost by jsem uvítal a to oni jaksi nechtějí. Tady je blbý na těch autech, že já se tady nemůžu pořádně pohybovat. No, pořád leze. Kde jsem? Já jsem se vůbec neviděl. No, tamhle, stejně jako oni teď tam lezli sem tam. Nějaký místečko, kde oni na mě nemůžou určitě. A já na ně taky ne. To bude možná tohle. Ale to nevadí, že já na ně ne. Já to přežiju tady dole. Ale dole je nějaká složka, to jsou jenom body. Na to kašlu. Už to tady posekám, tohle si pozbírám, ale vzal jsem si život, takže to nevadí. To byla jedna přesně mířená střela. Ale život. Tak co, ještě něco? No, vím, že jsi tam nahoře. Tak, už tam nejseš. Tak, pojďte další. A tam je boss. No, to jsou všechno bossové, tohle to už. Jo, pokropil mě trošku. To je divný boss. Já mám tamhle ještě ukazatel, že mám trefit několik lidí. A on už tady je boss. Co do toho taky počítá, nebo co? Tohle ho asi netrefuje. To trefuje jenom mě. No mě tady ještě vodila. Tak jsem ho vodil já. Ty si zastřílej. Pak já. Au. Ježíš, takhle trapně.
Tady mě něco oddělávalo furt. Je tak nepřehledný, že někde do mě může střílet, někde ne. A někdo jo, někdo ne. No ale teď už jsem to skoro dal, akorát nechápu ty počty vlevo dole teda. Když tam přijdou tyhle poslední a já tam mám pořád jich zabít ještě 10 nebo kolik. Tohle jsem ještě neměl, Jamese. Tak, zabil jsem toho kuřáka. Neví, že to škodí zdraví. Kde jsem? Jsem to návzorně předved, jak to škodí. Už je po něm. Já jsem všechny tyhle věci, to chci. Mě to tady zapálilo, jeho taky. Protože už to tady nemá. Před chvílí tady byla ta věc fialová zase. Poskočím. Tady bych si mohl vzít nějakou životnost, tohleto, zničit mu tady svícení. Ježíš, ono to ještě hoří a už myslím, že to chcíplo. Může to chcípne, jakmile k tomu dojdu. Se mi převálcovalo. Tyhle ty tady jenom proběhnou, jen tak. Tak, spadnou hezky na hlavu. Tak co? Ty už jsi ten hlavní? Nejsi, ne? Jsi nějaká lama. Já se tady umlátím pažbou. Dobře, tak ne. Tak vás zastřelím, no, když nechcete. Co to tady zahodil? Něco po mně hodil. Takže dolů do mýho rohu. Tam odsaď všechny sejmout, podle mě. To je moje taktika. Jsem to zahodil, proč to zahodil, sakra? Už neměl náboje nebo co? Zrovna teď? Tam asi na to nestřelím. Mně to nevadí. No, když tam stojí, nestřílí po mně, že já nemůžu ani po nich, to nevadí. To je v pohodě. Akorát, že ono je to na čas. Asi to tady trošku rozstřílím. Minule mě přejel ten sud. Si mohl vzít a takhle skočit zpátky. Nevím sice k čemu to je, možná mi to k něčemu pomůže. Teď rozbiju tohle auto. Tohle, co tady jezdí, to bych mohl taky zničit. Ne, nestřílejte po mně. Tak. Sice mě taky někdo trefil, ale teď už mě tady nebude nic zajíždět. Tak, oni jsou všichni tamhle na... Jau. Jak to? Jsou, takže asi jsem zase zalezu. Čekám, až oni tady vyblbnou se. Ale nějaký dobrý věci. Tak všechno tady pokosím. Tady je dobrý místečko. Tady půl hodiny střílí a pak se rozhodne utíct. Mrtvej. Přijdou bosové. Ne. Nebo jo, je to boss. Asi jo. Ty mě dodělaj. Já jsem myslel, že umřel. Vypadalo, že z něj něco vypadlo do prčic. Tak. Chcípnul. Ale já taky. A tohle by mohlo jít. Ještě se nebudu připojovat, ještě to zkusím jednou. Teď už jsem na to přišel.
Tady se zakempím a bude klid. Teď tam bylo to, zase jsem vlez do ohně, ale nic mi to neudělalo. Teď tam bylo to fialový u toho účetního. Už to tam není. Jsem to sestřelil nebo co? Párek. Už ho potřebuju, tak si ho jemu. Židle. Nemůžu zničit židli, už jsem ji rozsekal. Kam běžíš? Zapálíme trošku. Tak, trošku popoběhnu, vezmu si tady shotgun už, jo. Tohle bych si tady mohl nechat. Jsi přilehnul nějak, nebo co? Co jsem to vyvedl? Jsem zapomněl úplně uskočit. Pistole asi nechci, když mám brokovnici, ne. Změní se mi to. Nezmění. To jsou jenom body. Jsem to po nich hodil zase. Ježíši, proč? Tu už jsem neměl zase náboje. Aha, to jsou zase bosové. No, to je ale neomlouvá. To neomlouvá zahazování. Co to po mně hází, ten plusťoch? No, to mě tady normálně dodělá. No, zase to tam hodil, nějakou blbost. Já jdu dozad, jo. No tenhle, ten teda... Nevadí. No teda vadí, no ve skutečnosti. Kolik mám životnosti? No, tolik, kolik jsem měl, takže nula. Tentokrát to asi nepřežiju. No jasně, tref mě do hlavy. Byl auto. Neopruzuje. Sudy, jak neopruzujou. Že bych potřeboval nějaký párek v rohlíku. Spíš kuře v chlebu. To už to přestalo bavit. Ucho. Zbraně asi nepůjdu brát. Co to má, jakou brokádu obrovskou? Ještě, že chcípnul, nestihnul vystřelit. To vypadalo nebezpečně. Se ke mně klidně stoupne, začne mířit. No, to je dobrý, že se tady takový hromady lidí pokosím, to je hezký, ale já jsem na pokraji smrti. Toho vesele sejmu, to jo. Nepovedlo se. Mohl bych rozbít ty pneumatiky, tam bych možná něco našel. Já ho sejmu. No, proč zase na mě hodil tu blbost? Tak já už se připojím, protože tohle evidentně nedám. I když jako kdybych tam na konci prvního nestratil tolik života, tak bych to možná dál, no. Si děláte srandu. Takhle trapně jsem je dodělal. Tak co je tady dál? Vambína zavřeli. Restaurace Campanula. 50 nepřátel. O, to vypadá podobně jako to první, kde jsem. Už jsem tam přijel autem. Oknem sice. A... Tak každý má svůj styl. No,
To bych mohl zničit, ne, tady překáží, když už jsem přijel. No, bouchlo mi do ksichtu machine gun. No, teďka je to automatika, no, tak se mi to líbí. Ty židle tady překážejí, musím uklidit trochu. Tak. Trošku to tady pokropím. Hodil jsem mu to do ksichtu, už mi došly náboje nejspíš. A ještě nějaká socha, co to je za umění tohle to zničit. Ty tlustochu, pojď sem. Si klidně umře, ani jsem se na něm nestačil pořádně pomstit. Na co tam mířil? Ale tady jsou nějaký světýlka, to by mělo jít zničit, ne? Teď si tady ničím světýlka. Zase nějaký tlustoch, je ten samej. Tak, máš to. Tady bych mohl rozbít ještě výlohu, ne? Nemohl. Já jdu radši dolů, tady k židlím, tady to bude bezpečný. Já si tady dobrovolně, mírumilovně, ničím. Co on to hází? To vypadá jako, když hází tu zbraň, ale to hází něco, co mě zabíjí. Jsem mrtvej. Připojit. Stejně mírumilovně ničím. Ničím ty. Židle. On se to vždycky zahodí, ale já to nemůžu poznat. Ty to hodil. Nějaký železo. To je zbraň, ne? Co to je? Co to mělo znamenat? Byla to past. Tak, teď budeme ve městě. 60 nepřátel. No, ten strom půjde zničit, zaručení, že jo. No a ono začalo lejt. Sudy. Vezmeme si, co z nich vypadlo. Co tohle to auto taky samozřejmě, ano, ale... Co kdybych šel dovnitř? Já jsem vevnitř. Ale jim to tady vyrabuju. Můžu vyskočit oknem. Můžu, ty jo, tak to je dobrý. Ten strom pokácet. Nějaká bedna z ničem, k ničemu. No to asi půjde jenom brokovnicí. Ne, jsem nahoře. Teď jsem tady já zase. Tak to je vymakaný. Akorát, že nemůžu skoro nikam střílet. Jdu dolů. A se můžu krejt. Co to tady zkoušíte? No, ještě bych chtěl zničit tohle auto. Poprvý. No, nezničím. Tak. A ještě bych chtěl zničit tady tu ceduli nahoře. Sem jdu teďka já, tady nemachrujte. Ale něco tady je vevnitř. Neříkejte, že tohle nejde zničit. No, možná brokovnicí, no, jenže já ji nemám. Teď pokropím dole, oni jsou schovaný pod střížkou. No, aspoň mě nemůžou taky zranit. Pojďte nahoru. Bojíte se, co? No, spíš jste blbí, že to neumíte, sakra. Čau, kde se tam vzal? Tady budeš střílet. Káš, já to tady vyčistím. Nic tady není už. Ne, já nechci líst. No, polezte nahoru. Tak, já vás zase schodím dolů v jiném stavu, trošku neživím, ale dobrý. Co ty tady stojíš? On tam stojí a plácne mi a je po mně. On tam stojí, jako kdyby ho to vůbec nezajímalo. Tak ho chci zabít samou sebou. Pojď sem, já si to s tebou vyřídím. Tak. No, tohle mě zabilo, jo. Já chci nahoru. Tam je nějaký šílený střelec.
Už je tady zase někdo zalezlý, ještě s někým. A to tady vyčistím vevnitř, tak skočím z okna, jde to. Jde. Ty sklapni, tak. Jdu dolů. Trošku jsem si tady poskočil. Tak dobrý, ne? Help! Tady ta bedna mě tady rozčiluje. Trošku jsem jim toho rozbil, dělal jsem jim z toho vrak. Hemská, stůj! Já jsem to tady ještě nevyřešil, počkej na mě. Já jdu pryč. Měl by jednoduchý, ne? Se tady můžu takhle schovat trošku. Půjde asi nahoru. No, on se schová pod to. A teď nic. Jau. Jak to? Chtěl by to nějaký granát. Oni za mnou nahoru asi nepůjdou. Tak musím jít dolů já. Trošku si odskočím. Nemyslím na záchod, ale trošku stranou. To automaticky trošku zaměřuje. Jau. No, seš blbej. Budeš brzo tuhej. Moc brzo ne teda. Zabí ho to vůbec. Sice tam sebou mlátí vozem. Ale takový pocit, že mu to nic nedělá. Po něm. No, tuhle bedínku jsem si nezničil. Útěk byl... plán útěku byl úspěšný. Sklad. To mají jako někdo stihnout přečíst tohleto. A ta krabice přistane na mojí hlavě, to už je mi jasný. O! Jsem vysadil zboží, vyložil jsem to. A je po mně. Tak já jediný tady makám jako skladník. Oni mě zabijou za to. Zase ten tlustoch. Nenápadný. Tam je nějaká páka. Se musí prozkoumat. Yeah. Ta pouští dolů. Sakra, co se to tady děje? Skočím. A zase tyhle berínky, sakra. A další. A jdu dovnitř. Tyjo, to je mazec. Tohle to. No škoda, že tady nikdo není. Oni jsou nahoře. No pojďte, já vám tady zatopím. A už tam hořej. Už je to v pořádku. Tak vy neumíte jít dolů, jenom tady být srabácky nahoře. Dejte mi ten párek a jdu dolů taky. Já jsem to pustil úplně jinám. Teď nikdo není, tam jsem já. Tlustochu, skoč si do ohníku. Brokovničák. Jau. Musím se připojit. Heh, tlustěši schořeli. Tlustěch mě chtěl sledovat, ale jak si uhořel místo toho. Ale to je nějaký... Joha, můžu takhle procházet, jsem tam. Co tady zkoušíš, prosím tě, nevidíš, že tam nejsem. Kde se to dělá? No. Zahazuje brokovnice normálně. Tak vás trošku popálíme. Jim to nevadí. To vypadá. Opravdu vám to nevadí.
trefil krze. Takže to nejde schodit, až teď. Je tam ještě, trefuju ho vůbec. Jo. Klikuje tam, že po něm. Tak teď uvidíme, jestli je to zapálí. Protože jim to nevadí. Trošku se tam zasekli. Teď. To mají blíž. A je podvod, ono jim to vůbec nevadí. No, tak ten velký už zebnul. No, tenhle nemá šanci. To chtěl ještě vzít, tak a pryč. Pozvánka na zahradní party. Zahradní party. Tak jdeme. Když nás tam pozvali, asi jeho, ale já jsem si přečet pozvánku, tak tam jdu taky. No jo, tady vám to upravím, ten záhonek. Kašter, si vás, nevíte, jak se to má tady sekat. Kde tady překáží, to vůbec tady nepatří, tady ta věc, zapálíme. Já se nevidím, uvidím se. Co tohle má divný barvy zničit? Co tady chodíš? Nevidíš, že tady upravuju zahradu? Ne, mě to spadlo na hlavu, no vidíte, jak je to nebezpečný, proto to tady ničím. No, tady druhá, co ten mostek, ten bych taky zničil, ten se tam vůbec nehodí. Asi nejde. Socha. Au, já jsem zkoušel odkopnout sochu, no to nešlo. Připojím se. Trochu vám schořelo obydlí tamhle nahoře, nevadí vám to. Abych dodržel tradici, tak... Co mám nějaký? Už nemám. Co tady se plíží za člověka? Tady to překáží v zabíjení, já to musím zničit, počkejte chvíli. Tak, machine gun. No, páreček. Židle. Tady druhá. Tak. Ježíš, necháte mě tady dělat moji zahradnickou práci, nebo ne? Tak. Konečně jsem to tady upravil. Teďka ještě tady ty záhonky. To už asi víc upravit nejde. Tady jsem ty prachy. Tady, co tady ty stromečky? Bych taky trošku osekal. No víc už to asi upravit nepůjde. Ježíš, oni mě všude chtějí snad zabít, tak já jdu sem dovnitř. Do vody. A tam umřu. Tak. Takže další připojení. Vody, abych se tady viděl, tyhle ty plížiči, všechny na jednu hromadu, tak. Nikdo ke mně nechoďte hezky z dálky, tak tamhle ten fialový to pochopil. A na druhou stranu je lepší chodit po suchu, protože to líp chodí. To už je zase boss? Aha, jo, že furt vstává. Jsem si říkal, že to je nějaký divný. Co tam rve vlasy, nebo co tam dělá? Tak lehni, lehni. Nevstávej. Já už myslel, že jsi tuhej, že jsi mě poslech. Ne, on furt bude vstávat. On nějaký slabý tentokrát. Teď už se nevstane, teď jsem to na něm viděl. Krvavou lázeň. Party s krvavou lázní. Jsme provedli. Central Park. 65 nepřátel. O, to je pěkný, to zničím. Puste mě na to.
toho kočka pojď sem. Vyčíme to. Já jsem jí zmenšil tu fontánu. Ještě furt funguje, jak to? Oni mi nedají pokoj. No to už asi nejde rozbít víc. Já nemůžu skočit, protože jsem tam nacpaný. Tak co tenhle ten koš? Nic, tak aspoň tady tu budku rozsekám. Oni mi nedají v chvíli klidu. Teď už mám dost klidu. Už odpočívám v pokoji. Jenže jsem se z toho pokoje vrátil a teďka jim to tady předvedu. Jak se ničí budka. Uhni. Ta budka je můj hlavní cíl. To je jako všechno a myslím, že se sesype. Ty parchante jeden, já tě tady naschvál nechávám žít, aby si užil svého krátkého života, co tě ještě tady zbejvá. A ty ne, ty nedáš pokoj. Kustioši. Já se vůbec nevidím tady, já jdu pryč. No, nejsou tu stioši, to jsou ty plížiči. Tyhle hodiny mě tady ještě rozčilou. A ty asi nejpůjdou zničit. No, tě už do nich potřeba hodně zásahů. Prachy, jdu si pro prachy. Co kdybych šel dovnitř? Nejde, do fontány nejde jít. No a prachy jsem stejně nesehnal. Honba za prachama skončí vždycky takhle. Že najdu jiný, tady jsem našel jiný prachy a je to. No tak tady toho moc zničit nejde, jsem čekal teda, že toho bude víc. Ještě ty auta jsem chtěl sejmout, tamhle nějaký vrak vlevo, takže já už jsem ho asi sejmul, ani o tom nevím. Mám nějaký kulásek hezký. Mňamy. Prachy. Brokáru jsem dlouho neměl, to už šli ničit pěkně věci různý. Bohužel tady už nic. Tady se prostě nedá jít a střelit, tady se musí skákat, někam doskákat a pak teprve střelit. No, teďka mi to nestřílí, protože nemám náboje, já tam chodím s kulometem a nemám náboje. A potom místo, aby to vystřelilo, tak to zahodí tu zbraň. Radši skočím, hele, on má brokádu. To k němu jdu, třeba mi dá, dej mi. Mě dá nějakou složku, to nechci. Já jsem chtěl brokovnici. Nepadlo z něj tady něco? Vypadá, že ne, bohužel. A tohle vypadá na bose. Zase ty dva jeho podržtaškové. Dobryč. Tak tohle nevím, jak bych bez připojování dal teda. Takovýhle maglajs, takovýhle přestřelky. Tak další připojení. Zabiju nejdřív tady toho slabocha. Nějaký kulomet, kde nevím, kde jsem ho vzal. Už ho nemám, už jsem ho zahodil. Ale on se zasek nade mnou. Se docela často zasekávají. Co tam dělám? On tam kouří klidně. A já tady klidně chcípám. Je, hele, mňami. Tak. Uprostřed přestřelky zapálí cigáru a kouří. Taky dobrý gangster. Teď si zaplaval a má to. Opera. Půjdeme do opery. Jím upravím housle. Tak, housle ne, ale tamhle klavír. Jdu, můj největší nepřítel. Piano. Tohle tlusťocha musím sejmout. S tím mám nevěřené účty. Tady to vůbec není ale lehký teda. Tady mě furt zabíjej. Tady nemůžu nic dělat. Kor tenhle ten tlustej. Parchant. Aha, když se připojím, tak mám tady ten kulas. No, konečně jsem ho sejmul. No, jsou to nějaký
výdržný šmejdi. Tohle chci zničit. Je celá moje mise. O, animovaný závěs. He, se to rozpadlo. Vy nemáte střelný zbraně, na vás kašlu. No, dobře, jak vás taky zabiju, když o to tak stojíte. Ježišmarja, to je nějaký střihorukej Edward. To by šel takhle nahoru. A podíval se, kdo to tady otravuje. Se mu podíval, ale přímo do hlavně. To jsem asi neměl dělat. No, jsem to tady rozmlátil. Tak to rozmlátím i tady teda. To jsem zahodil už. A víc toho tady rozbít nejde. To je škoda. Ty. Já jsem chtěl nahoru, že my si tady jezdí klidně autama vevnitř. Nebo to je venku. Já myslel, že je to vevnitř. Tyhle zlušťochy nemám rád. Co se to tam lehejbe? Já to asi vysvobodím. To bylo asi všechno. Já jsem to rozsekal, ten závěs. To je zase boss. Já jdu nahoru. Já si poslechnu nějakou operu, nechte mě. Tak, tady v klidu. Ježíši, já myslel, že jsem nahoře. Počkáte, to je nějaká divná perspektiva. Tak jsem nahoře nebo nejsem? Teď jsem nahoře, teď jo. A předtím jsem ještě nebyl. Jsem tady něco zhasnul. Ne, já jsem tím nechtěl. Já jsem si tady byl na ochozu, v klídku. Tak, ty nemáš lístek. Lehni, tak. Ještě se tady projdu. Oni mě hned zabijou totiž. To říkám. Okamžitě mě sejmuli. Teď tě pokropím. To manévrování tady nevím, jak má vypadat. A myslím, že tohle ho nezabíjí. Možná jo, ale spíš bych si tipnul, že ne. Zase dělal zombíka. Ježiši Maria. Co se to děje? Já myslel, že bude konec. Jdu nahoru, tady je to mnohem bezpečnější. Mně to připadalo. Au, jsem mrtvej. Dobře, chtěli jste to. Vůbec nevidím. To už mi došly náboje. Já věděl, že tam někde je. Půjdeš dolů a dáš mi tu brokovnici, dej sem. Zase auto, to tam dlouho nevydrželo teda. Ty mě nebudeš překvapovat, sežeru párek. Co ty tady zkoušíš, prosím tě? Chceš mě dostat dolů, no tak dobře. Lama, že tě musím zabít. Nešlo s ním nic dělat jinýho. A teď už se utrhla opona úplně, ten závěs. Asi nebude závěs, ale opona. Nemůžete být na jedné hromadě, já bych měl klid. No zase tenhle střihorukej Edward. Ty vykuchal, hraje si na baraku. Páreček. Tady budou asi všechny ty bossové, ne? Už je zase nějaký boss, se mi zdá. Mě zajede auto. Člověk si jde na operu do divadla a přejede ho tam auto. Asi mi vrátí vstupný.
Tak, dobrý, ale jsem si to nevzal. Takže tohle jsem sejmul. Tohle sejmu taky, ale když tady chodím, tak to dopadá špatně, mám sem skákat, protože jinak to nejde. Teď se vůbec nevidím, ale všechny jsem sejmul. Ne, tak tohle je nezabíjí. Jsou tam takhle v rohu. Tu brokovnici mi ne a nedají. To někdo šel? Já jsem ho viděl. Jau, já ho nemůžu trefit a on mě ho. Klasický podvod. Tak teď jsme chcípli všichni. Ale já to přežil. Jaj. Nahoru tady bude zase bezpečnějc. Dostal jsem párek. Co tady zkoušej, já tam nejdu. Tam nebudu. Tak, chci být tady hezky nahoře. Bude za mnou. Tak pojď, klidně. Ježiš, on umře, když mu říkám, aby šel. Tak tohle je zaručeně poslední level. Tady je takových vln, že musím jít za nima dolů. Jo, tak ty budeš žít díl. Aha, schytáváš rány a furt žiješ. A ještě mě jdeš zabít, tak jsem tě vzal pažbou po palici. To zabralo. A tenhle tam plejtvá náboje do zdí. Jau. Jau. Nedrbej se na hlavě. Ne, to se radši drbej. Teď už chcíp. Nechcíp. Já jsem chcíp, no. Tak další připojení. Vesem. Pusťte mě na něj. Takhle vyskočím. Už jsem se chtěl. No já jsem mu fláknul dvě rány a byl po něm. A je to. A sakra, co to je? Skoro byl konec a karty se obrátily. On nás oddělal. Ne, ženská oddělala, jo. Oni ji nezabili. Tak teď nevím, jestli nás všichni oddělali, nebo ona nás oddělala, anebo ona nás zachránila. Spíš to vypadá jako, že ona zabila jeho, když on chtěl zabít nás. To je takový to klasický, že jo, jako ve filmu, kde kladnej hrdina už neví kudy kam, záporák na něj míří. Už ho chce oddělat a teď najednou je slyšet výstřel a záporák padne mrtvej, protože za ním stojí někdo, kdo ho střelil dozad. Nějaká mrtvá ženská, o který si každý myslel, že je mrtvá. Naštěstí ten zachránce vždycky míří správně, že trefí toho nepřítele. Taky by ho mohl minout a trefit toho, koho chtěl zachránit, jo, když mu stojí za zády, tomu záporákovi. Že jsem to dohrál, ale tohle to snad nejde hrát vůbec na jeden kredit. Jsem se dostal do druhého, jako chápu, že bych se mohl dostat ještě do třetího a kdybych byl úplně expert, tak do čtvrtého. Ale to asi je tak maximum. To si vůbec nedokážu představit. Nebo jsem nepoužil ještě třetí tlačítko, se radši podívám. Jenom dvě tlačítka jsou tady. Jedno, druhý. Střílení a skákání. Tak to je naprostá šílenost. Takže co bych o tom řekl? Gangsterka, kde se dá všechno ničit. Naprosto super. V první chvíli jsem myslel, že tomu dám hodnocení nejlepší. Palec nahoru. Super hra, ale teďka nevím. Grafika super, efekty, naprosto šílený věci, co se mi líbí, když se tam pustí bedna doprostřed obrazu a teď to tam půl obrazovky hoří, ozáří to celý to prostředí. Tak to je naprostá bomba.
různý zbraně tam můžu mít. Brokovnici jsem měl sice jenom jednou, ale ta krájela všechno, co nejde rozkrájet ani normálně. To bylo parádní. Škoda, že jsem ji neměl později, tam šli určitě zničit ještě další věci, ale... neměl jsem na to zbraň. No, tady ji zastřelili, jestli je to teda ona. Ono se tam pak objevilo. Tak nevím, jestli to byla ona, nebo ne. Nebo kdo. Protože pak tam přece jezdila ještě v autě. Jí tam vozili a volala help. Pak jsem to auto rozmlátil. Tak nevím, co ty ženský tam vyvádějí. No, můžu si vybrat ze 4 postav. Vypadalo to, že se ničím nelišejí. Což by nevadilo. Aspoň je to nějaký variabilní. Možná se lišejí, že má nějakou startovní jinou zbraň, to jsem si nevšiml. No, odehrává se to vždycky teda na stejný jedný obrazovce. Neměl jsem tam teda chvíli klidu, vždycky tam furt někdo opruzoval. Trošku to pomáhá s tím mířením, že když mířím třeba rovně nahoru a ten nepřítel je kousek stranou, tak ono to střílí do něj a ne rovně nahoru. Takže to je fajn. Dají se tam rozstřelit různý bonusy. Nazbírat díky tomu skóre pořádný. Když rozstřelím třeba ten obraz a za ním se objeví trezor a z něj vypadne něco, co mi dá hromadu bodů. Což dělat nemusím, ale tak kvůli bodů je to dobrý. A pak velký věci se tam dějou, jak ten celý obrovský ten lustr spadne. Nebo ta fontána přes půl obrazu bude zničit. Ona se teda zničí tak jako na půl, že se nezničí, no, že zase pořád funguje, ale stejně už je zničená. Takže paráda. Tady se neomezovali a pořádně to promakali, takže super. Jenom co bych tomu vytknul, je teda ta obtížnost. Nebo podle mě absence nějaký strategie, jak to dokázat, abych to mohl dohrát, protože tady skončím v prvním. Dobře, kdybych se snažil, tak se dostanu do třetího, myslím. A kdybych měl štěstí, tak do čtvrtýho, ale to už myslím, že ne. Ale nevidím tady prostor na zlepšení. Jako u různých her mám třeba, že mi to nejde, chcípnu brzo, ale vidím, že jo, chápu, co jsem dělal předtím blbě, teď to udělám líp a že se dostanu trošku dál. A že mám šanci se pořád zlepšovat a dostávat dál a dál. Ale tady to absolutně nevidím. Tady vidím šanci, že se dostanu do třetího. A to je konečná. A to ještě jenom díky tomu, že jsem v tom druhém na tom vrakáči našel takový to jedno místečko, kde mě moc nezabíjejí. Tak ještě jenom díky tomu. No, takže tohle je podle mě ta největší nevýhoda, že tohle je taková hra podle mě, teda jako, že to vidím poprvé v životě a neumím to, ale ty jiné hry taky vidím poprvé v životě a neumím je. A tam mám právě ten pocit, že se furt můžu zlepšovat a zlepšuju se a že se někam dostanu. A tady ten pocit vůbec nemám. Tady kdybych se dostal do třetího, což si myslím, že by se ještě stát mohlo určitě. Tak pak už bez přihození dalších kreditů vůbec si nebudu, nemyslím, že bych se někdy mohl vůbec dostat dál. Takže to netuším, no. Abych na to musel být nějaký expert, jak je to se skórama. Jsme se skóre na tom. 93 tisíc, no, tak tady to lidi asi umějí, no, tak já nevím, možná jsem jenom lama. Každopádně jasně, jo, oni lidi dokážou nemožné věci. A dohrát nemožné věci. Ale jde o to, co člověk, který to nikdy nehrál jako já teď. Jak ho to bude lákat? Tohle mě teda neláká zkoušet furt dokola. Protože budu končit pořád maximálně ve třetím. Kdybych tady viděl nějakou strategii, jak se tomu všemu vyhnout, teda, že bych musel nakoukat nějaký video, jak se to má dělat. Hodně se má asi skákat, protože to jediný mě zachrání před těma nepřátelskýma střelama, když oni to tam začnou kropit všude. Tak tomu se vyhnout prakticky nedá, to musím skákat. No ale i tak, potom taky často se dostanu blízko k těm nepřátelům. To je taky nebezpečný, protože oni mě sejmou kor bosové. Nechápu teda, proč ty bosové to vypadá jako, že ten boss vždycky má nějakou zbraň, ten hlavní. Ty dva pomocníci ne, ale ten hlavní. A vždycky, když do něj střelím, tak on jí hodí. Ale hází furt, to by jí furt neměl. Nevím, proč jí hází, co to má znamenat. Nebo jestli je to ta zbraň vůbec, jestli to není něco jiného. A když ji hodí mě do hlavy, tak mě to zraní. Takže musím být od něj dál. A stejně to jejich kropení, když jsou tam tři vždycky. No, tak to je prostě složitý.
No a potom taky často se stává, že ty nepřátelé se tam někde zaseknou. Což je zase dobře pro mě, protože oni se tam zaseknou, aspoň nemůžou po mně útočit. No. Ale i tak přijde mi to hrozně těžký a nevidím tam žádný způsob, jak bych, co bych měl udělat líp, abych se dostal v pohodě dál. No. Jsou hry, kde zkrátka na začátku umřu v prvním, ale vím, pak se to naučím a v prvním už nikdy neumřu, nebo úplně vlastní blbostí. Ale tady klidně bych mohl umřít v prvním, protože tohle je prostě těžký. No, takže asi tomu dám průměr, no, kvůli tomu, i když to vypadá perfektně. Ale ta obtížnost, ta mi dává zabrat. No, možná, kdyby se tady někde nastavila, jaká je tady obtížnost, určitě tady jde nastavit. Life meter 10. No, tady si možná můžu zvýšit tu obtížnost. Tak možná, kdyby se tam dala lehčí obtížnost a měl jsem teda víc života. Kolik toho tam jde, jestli je to teda život, já to teda nebudu testovat, ale jenom zkusím, kolik je tam maximum. 12, jo. To je jako všechno. Já myslím, že to půjde dál. To vlastně jsou to dip switche, takže to jenom přepnu. No. No, takže to by bylo všechno. Za mě super hra, ale to hodnocení za mě jí snižuje ta obtížnost. Obtížnost by ani tolik nevadila, ale spíš ta nemožnost toho, že nevidím způsob, jak se tam, jak udělat třeba level bez toho, aby mě trefili. Což asi nejde, nebo jde, nebo já nevím. Možná mi tam taky něco uniká. No. Takže první dojem naprosto super, ale potom, co si to člověk zahraje, tak hrozně těžký, až nemožný mi to připadá. Takže to by byla hra Dead Connection. A můžeme vylosovat hru, kterou budu hrát příště. Takže já ji tady odsaď můžu odstranit. Vezmu si platformy, nakonfiguruju je. A příště budu hrát z platformy, která se jmenuje Amiga, hleme se. Už tady dlouho nebylo. A z Amigy to bude... něco, co se jmenuje Meteors. To zní jako nějaká jednoduchá hra. Něco jako, že tam budou ze zhora padat meteory a já budu se střelovat a to bude všechno. Doufám, že to bude něco složitějšího teda. Abych si trošku zahrál. No a kdyby to byla nějaká blbost úplná, nehratelná, tak si dáme náhradníka. Med profesor Mariarty. Šílený profesor Mariarty. Šílený název i. To vůbec neznám, v životě jsem to neslyšel. A druhý náhradník. Jak se to seká úplně. 1000 miglia. Tam bude to 1000 mil. Nějaká hra s autama. Tohle myslím znám, nebo jsem to někde slyšel. A mohlo by to být něco s autama. Ale my se podíváme na meteory. A vy se můžete podívat sem. A jdete tam seznam všech videí a možnost, jak si pořídit různý odměny a zvýšit šanci, že hry z Amigy se budou losovat častěji. Nebo z něčeho jiného. No a příště se podíváme na ty meteory. Jo? Jsou to meteory a nejsou to meteority. Protože meteor je, myslím, když letí ve vzduchu, ale když dopadne na zem, tak je to meteorit. Takže to bude něco, co ještě nedopadlo na zem, samozřejmě, že to lítá, já to budu se střelovat. Určitě, jo. Takže příště meteory, no.